Nemám rád pokřikování na soupeře. Nemám rád, když na mě trenéři a fanoušci pokřikujou, co mám dělat. Nemám rád odborníky v hledišti. Nemám rád, když se pokřikuje na rozhodčí. Nemám rád diváky, ale fanoušky. Nemám ráda, když buzerujou a prostě si z nás dělají PlayStation a dělají z toho nějakou vědu. Mám rád, když nás fanoušci pozbuzují po nějaký dobrý akci, ale za to nemám rád, když nám fanoušci třeba něco vyčítají, když uděláme nějakou malou chybu. Mám rád tu atmosféru, co vytváří rodiče. Mám rád, když slyším bubny. Mám rád, když fanoušci tleskají po nějaký dobrý akci. Mám rád, když fandí celá hala. Mám rád pochvaly od fanoušků. Mám rád podporu hráčů mladších kategorií. Mám ráda, když mě jako nikdo nenapomíná a když mě nechají hrát tu moji hru a nemám ráda, když jakoby mě říkají, co mám hrát a nenechají mě hrát tak, jak já chci. Mám rád, když moje přítelkyně chodí na zápasy a podporuje mě. Mám rád pozitivní atmosféru. Mám rád, když mě rodiče pozbuzují. Mám rád úctu k soupeři. Mám rád, když se fandí slušně. Mám rád, když se slunce bouří.